Vážení spoluobčané, chtěl bych vás moc pěkně pozdravit z křižovatky Koruna, která se stala novou dominantou západního okraje města a propojila tak terminál, Riegelovo náměstí a tento prostor, který symbolicky uzavírá vstup do Kuklen. Pozdravit a popřát vám v novém roce všechno nejlepší, krásné prožití vánočních svátků a také bych vás chtěl pozvat na velké akce, které se v Hradci Králové budou konat. Bude to zaprvé první den spolu, 1. ledna na Velkém náměstí s krásným ohňostrojem, doufám, že letos opravdu bude, a potom také na mistrovství Evropy v basketbale žen, které tady bude v polovině června. Vážení Hradičáci, rád bych vám popřál v tento vánoční čas hodně štěstí a pohody, hodně chvil v kruhu svých známých, rodin a do toho nového roku plno splněných přání. A protože jsme Hradičáci, tak bychom určitě byli rádi, kdyby se konečně začal stavět fotbalový stadion. Víme, že příští rok se dokončí dálnice k Hradci Králové. A to jsou další stavby, které zpříjemní náš život. Čili ať se vám všem daří a pěkný nový rok. Dobrý den, vážení spoluobčané. Před posledním zastupitelstvem letošního roku si vás dovoluji pozdravit a vyslovím přání do nového roku. Vám všem spoluobčanům přeju hodně zdraví, přežijte Vánoce a pohodový příští rok. Rád bych touto cestou pozdravil všechny občany města Hradce Králové. Chtěl bych speciálně poděkovat všem těm, kteří s námi v tom současném roce spolupracovali. Budeme se velice těšit, že budeme spolupracovat i v příštím roce. A teď tedy před těmi Vánocemi bych chtěl popřát všem krásné prožití Vánoc a všechno nejlepší do nového roku. Vážení a milí, chtěla bych vám za sebe i za náš klub popřát krásné a pokojné prožití vánočních svátků a všechno nejlepší do nového roku. Vánoční svátky, všichni se na ně zajisté těšíme, jsou nejkrásnější svátky v roce, kdy si připomínáme narození Božího Syna, toho, který je láska. Usilujeme o to, abychom se sešli se svými blízkými u rodinného stolu. Uklízíme domovy, připravujeme dobrá jídla a vzájemně se obdarováváme různými dárky. Chtěla bych nám všem popřát, aby takovou atmosféru, jakou se snažíme vytvářet o Vánocích, jsme dokázali přenést i do toho budoucího roku a abychom v té atmosféře žili po celý ten další rok, aby nám jedním na druhých záleželo, abychom se vzájemně sdíleli, podporovali, vnímali, vzájemně si pomáhali a byli na sebe milí a hodní. Chci popřát našemu městu všechno dobré a také i naší zemi a celému světu mír, pohodu, abychom skutečně žili v klidu a pokoji. Milí Hradečané, my vám přejeme, celý zastupitelský klub náš vám přeje hodně zdraví a hodně štěstí do nového roku. Přejeme vám klidné a pohodové Vánoce, hlavně si užijte volno, které je zasloužené. A co přát našemu městu? Jako každý rok přejme městu dostatek prostředků pro potřebné a smysluplné projekty. Přejme městu také zdraví a přejme mu, ať zkvétá, a to tou dobrou cestou. No, takže máme opět přelom nového roku, takže nejprve bych popřál všem občanům města Hradce Králové i všem osobám blízkým hezké Vánoce, šťastného a bohatého Ježíška. A zároveň bych popřál, aby v tomto rok 2017 byl pro všechny občany daleko příjemnější a lepší než rok 2016. Přeju vám všem hodně štěstí. Tak já bych chtěl co nejsrdečněji pozdravit všechny občany Hradce Králové a když dovolím si to bilancovat, tak v roce 2016 se nám některé věci podařily. Podali jsme územní rozhodnutí na křižovatku Mileta a na fotbalový stadion a já bych rád, abychom pokročili i v dalších projektech v roce 2017. Mám na mysli, doufám, že by se nám mohlo podařit něco pokročit v projektu rekonstrukce Velkého náměstí, ale tolik potřebné rekonstrukce Benešovy třídy. Samozřejmě jsou i další projekty, které jsou pro naše město velmi důležité. Ale především bych vám chtěl, Hradečáci, popřát hodně zdraví, štěstí, lidskosti a spokojenosti.